V všichni, v dnešního videa a dneska se podíváme na nějaké nové líky do Pet Simulator X. Protože tohle by měl být největší free to play update. A když se podíváme na fontánku, tak sice to je obráceně, ale update bude za 7 hodin, zase v 18.00. A teď už se jdeme podívat na samotné líky. Nově líknuly tady ty Easter coiny, který vypadají fakt pěkně. Další, co nám ještě líknuly, tak jsou tady ty rozbitné orbíčka, které také vypadají moc hustě. A další lík, co tady máme, tak tady ten velikonoční Easter Haverboard, který je fakt krásný a vypadá mega, mega dobře. Další, co nám ještě líknuly, tak je asi tady ta nová lokace, která vypadá fakt pěkně. Vidíte tam je nějaký vajíčka. A když se máte úplně dolů, tak je tam ten nový. Easter 2023 Gift. Nejdřív nám prostě jenom líkli nápis Easter 2023 Gift a potom nám líkli, jak ten Easter 2023 Gift bude vypadat. Zatím ale ještě nevíme, jestli to ten Easter 2023 Gift třeba nahradí update high-gifty, anebo jestli to bude třeba nějak jinak, ale tohle se samozřejmě. Dneska všechno rozbíme v 18.00. Další, co líknuli, tak jsou tady ty vlastně vajíčka a další hromada vajíček. A teď se přesuneme na nové huge pety. Líknuli huge marshmallow agony a huge marshmallow agony golden. Potom dokonce líknuli Huge Paintball Cat a Huge Paintball Cat Golden. Huge Easter Bunny a Huge Easter Bunny Golden. Další, co ještě líknuli, tak je Huge Easter Dominus a Huge Easter Dominus Golden. A ještě líkovali nějaký normální pety, takže líknuli třeba Griffina. Dominus Easter, Agony Marshmallow. Potom tady ještě líkli nějaký další pety. Ještě tady líknuli chick egg, cat painted, líknuli ještě angelus easter, potom tady líknuli pety B a yeti, samozřejmě byl i přidaný titanic banán a budou ještě ve hře další věci jako easter egg hunt event, mega easter hunt event a ještě přidají velikonoční stánek, úplně se na něj zapomněl, že ho přidají. To bude z dnešního videa vše, Doufám, že se vám dnešní líkovací videjko líbilo. Pokud byste chtěli víc takových videí, tak můžete dát like a pokud ještě nemáte, tak odběr. A abych viděl, jak se vám tady to video líbilo, tak můžete jít do komunity, kde je hlasování a tam můžete hlasovat, jak se vám tohoto video líbilo. Takže čau!